Ahoj, pojď se vás, jdem to rozhled s dalším dílem The Kingdom, Two Crowns a DLC Northlands. A my jsme opět tady s naším následovníkem. Naším následovníkem se pokusíme teda dokázat to, co se nepodařilo naší předchůdkyni. Uvidíme, zdali to teď bude lepší, budeme doufat. Musíme se rozšířit. Jo, tady jsem zapomněl na hradby minule, evidentně, okej. Okay. Pojďme tedy opravovat, máme nějaký stavaře, potřebujeme víc stavařů. Potřebujeme lidi taky. Jenže teď otázka, kde se bereme lidi, že jo? Tábory jsem si zboural, přece, že? To je hezká skladba tohle, to je pěkná. Až je občas škoda, že do toho musím mluvit, že? Najdeme tu tábor ještě jeden? Nebo je nalevo? On je nalevo, že jo? Ajajajajaj. Nalevo je vlastně tábor. Ano. Ano, ano, ano. Tam jsme nechali tábor. Ajajajaj. Tak jo, dobrá. Takže lidi tady nenajdeme. Já nevím, jak na tom budeme s výdělky. Jak na tom budeme s výdělky, abychom, jestli si jako budeme moct dovolit kupovat tyhle drahé žebráky. Pojďme zkusit opravit tohle ještě. To by měli tam dojít, ano. Já myslím, že to tam dojdou opravit, hoši to stihnou. A my tu máme berserkra, no kecej, no toho stejně nemůžu teďka využít, tak to nevadí. Vy mi dáte peníze. Stejně člověk nejvíc vydělává, dokud není jako rozšířený nikam, daleko. Pak ty výdělky začínají, nebo ono záleží, no, záleží na těch farmách a takhle, ale tady ty, když máte spoustu lučišníků, tak koukněte, kolik je tady ty havěti normálně. To těch krys s těma ocasama, kolik tady je. To je super. Chlupatý krysy. No, i krysy takový jsou chlupatý, ale tohle jsou ještě takový huňatý krysy. Zajíčci tady a veverky a všechno. Dobrá, no tak jo, tak to jsme nedojeli ani tam, kam jsme chtěli. Já už jsem dál nechtěl jet teda, protože to už je docela daleko. A oni vyběhnou samozřejmě dřív. Psa nemám, to mě štve, myslím, že jak to je, když vlastně máme toho následovníka, to už ani nemůžeme získávat achievementy, co? To je taky na prtach, jo. To je taky hloupé, hele, postaveno, výborně, a tady je dokonce lepší ta zeď, paráda. No jasně, že mi jeden spadne, ty vole, no víš, že mi spadne. Bych nejradši dal tady peníze někam, ale... Nikdo neutočí, nebo co se děje? Zdá se, že bez útoku. Zdá se, že bez útoku. Potřebujeme lidi doprčíc. Doprčíc, lidi potřebujeme. No, já vím, že vlevo bude. Vlevo bude tábor, ne? Ale to už nikdo nepřijde, bohe, jo. Pojďte tohle upgradeovat. A pojďme doleva. A pojďte i tohle to postavit znovu. Tak, ať máte co dělat, než se vrátím. Dobře, to bude trvat chvíli. Musím já tady... Přemýšlím, jestli já tady musím jako zevlovat. Nemůžu rovnou postavit lotě, jeď. Jako plout, čau. Molo bychom mohli teda udělat asi. To by nebylo špatné, že? Ježíš, ono jich tady je. Co to je? Já jsi šlo z...
Poperte se! A ne, ty kráso, tak to je masakr. Tak to je armáda tohle. To je armáda. Ty kráso. Jedeme, útok! Kudě unavenej. Vpřed! To vyhrajeme každou bitvu s tímhle, ty bláho. Tohle moc vyslat proti portálům, tak nemají šanci. No. Ještě je všechny voštítovat, teda by bylo dobrý asi. Tí jo. Tak to jsem nečekal, dobrý. Utak! Tak si říkám, jak by vypadala tahle hra v multiplayeru? Myslím, hráč proti hráči, ne jako kooperace, že jo, ale versus. No. Protože jako tady je hlavní princip toho, že jdou z obou stran, že jo, takže musíte jako obstarávat levou, pravou stranu a tohle, což by jako v multiplayeru asi nebylo úplně možný, jo. No byste museli útočit jenom prostě z jedné strany, takže to je, tím bychom se připravili asi o jednu mechaniku v té hře. Docela zásadní, která vlastně tak nějak nás nechává hádat, odkud ten útok přijde, nebo on přijde teda z obou stran, jo, řekněme, ale není nám to úplně jasný, jestli teda nebo musíme věnovat pozornost oběma, řekněme, oběma stranám. Jo, nejenom jedné straně. A nemusíme soustředit veškeré síly na jednu stranu, že jo, to je taky zásadní a důležitý. Takže tím bychom se připravili asi o tuhle záležitost. Což by bylo škoda rozhodně. Na druhou stranu, jak bychom to teda mohli ještě... Tady nebudu ještě kupovat. Jak bychom to teda mohli udělat? Šlo by to nějak udělat? I v momentě, kdybychom bojovali jenom z jedné strany. Protože pak hráči soustředí všechny síly na jednu stranu, nemusí nic dělat na druhé straně, samozřejmě, ale ta hra funguje teda na jiném principu, ta hra funguje tak, že to rozděluje, že jo, řekněme tak nějak jako rovnoměrně na obě strany. Otázka, jaký smysl by mělo mít armádu na pravé straně, ne na, řekněme, levé straně, kde odkud by ten útok hrozil, nepřátelský. Nabízí se na pravé straně to mít z důvodu lovu, že jo, přece jenom chcete mít i lov. Počkej, 5. OK. Pak byste ale museli být schopni nějak asi možná ovládat ty jednotky? Nevím. Jako nápad by to byl zajímavý asi. Zajímavý jako posun v podstatě pro tu hru, přidat multiplayer, řekněme, ale otázka, jestli je to, jako takhle, samozřejmě, otázka, jestli to je nutný. Asi úplně není nutný, tahle hra není něco, co by se hrálo hráč proti hráči versus PvP. Nějaký rankedy a takovýhle nesmysly. To není potřeba u téhle hry. Ale spíš, jestli by to bylo možný. Kdyby to bylo proveditelný. Asi jo, jako proč ne? Tak, já jsem tady chvilku takhle objížděl z jedné strany na druhou, sbíral peníze, stavěl, upravoval a jezdil jsem tam furt dokola. Jinak to tady hold nejde, tady se musíme rozšířit doprava, abychom konečně
Počkej, ještě tady vezmeme tohle. Abychom konečně se rozšířili k tomu molu. To by bylo super. Tady musíme připravit naši tady útočnou sílu. Lučišníky se štítama. Opravíme, nebo upravíme, nebo vylepšíme spíš teda tuhle zeď. A nevím, jestli má smysl stavit i tohle zatím. Těžko říct. Tady mám nějaký nezaměstnaný ještě. A tady mám farmu. Jsem se možná vleze ještě jedna, tyjo, farma, co? Ale bankéř, já mu vysypu nějaký peníze, aby měl a... aby tam uložil. Tak, ulož to tam a jdeme vybrat tady peníze. Jo, sem se vešly tři farmy, tyjo, dokonce. Počkej, tak já ještě budu potřebovat jednoho farmáře, já tam mám ještě vlevo jednu farmu. Tam nikdo není, si myslím. Ale vylepšete, ať je všechno hotovo, hele. Já tady chci mít všechno komplet hotovo. Tady by měla být farma, no jasně, že tady není farmář, to víš, že jo. Tady potřebujeme taky štíty. Tady na nás budou útočit z levé strany pak pravidelně, že jo. Ne, ono už zapadá slunce, tyjo, já to stíhnu tak v oběd maximálně zleva doprava a už tady zapadá slunce. Super. Dejte mi prachy, vy budete mít asi hodně peněz, co teďka už? Dobrý, to možná ještě jednoho průbneme. Tak dobrý, to stačí, ať mi to nepřipadává zbytečně. A pojedeme zase doprava tady. Tady to je v bezpečí v podstatě, no tady ještě naházíme nějaký štíty, abychom měli. Oni si je poberou, dobrý, a pojedeme doprava, nakoupíme tam farmáře jednoho ještě. Tady opravej zeď a... jo, budeme moct se vylepšovat víc směrem k tomu molu. Jo, farmáře, ok, tady. Vidíš, za prvý a za druhý. Tohle. Tak, pojďme koupit asi nějaký už tyhle z ty joudy. Jednoho a druhýho. A pojďme koupit... ty žereš teda peněz. Máme nějakého nezaměstnanýho, kdo se stane huskárlem? Asi nemáme, tyjo. Asi nemáme. Oh, ne. My nemáme nezaměstnané. Tady je jeden, proč tam nejde? Proč ten tam nejde do toho? Možná tam šel už někdo jiný. Teď já tady mám se štítama spoustu lučišníků. Tady jsou všichni se štítama už, ne? OK, nejsou. Ale většina je. Ještě dáme, dva jsou tam ještě. Pro jistotu. Pojďme dál asi ještě vykácet stromy na druhou stranu. Jasně, prvé, tady. Jeden, dva, tři, čtyři. To bychom mohli udělat. Rozšířit se a pak tady postavíme tu zeď. To byla poprava. To byla poprava hotová. Ty máš teda všechny penízky, co potřebuješ. Ke svému životu. Co ten druhý jouda? Ten nejde nebo? Ten jde tady. OK, ten nějaký pomalej. Víc už nechce. Super. No vidíte to, dvě políčka se sem vešla. Zajímavý, možná by se sem vešlo i další. Další lučišníky. To by... ne, ty mi nic nedá... OK, tak jo, tak dobrý. Já ti to dám zpátky, já to nechci, kámo. Já jsem se omylem u tebe zastavil, to byla chyba. To byla chyba. To nevadí, tohle to mi vylepšete. To potřebuje být vylepšeno. Hele, tady další nezaměstnaná. Tady další... bez práce, hoši. Se potulují, ty máš taky nějaký peníze, ty máš štít, hele. Jak je to možné?
Jak je to možné, že tu máme ještě někoho bez štítu? Jsme všichni nekoupili? Tady taky. To jsou ti noví určitě. Tak, pojďme. A tady bychom mohli ještě stihnout tohle z toho upgradeovat, než přijde nějaký útok větší. A oni mi vysypou mezi tím všichni prachy. No, ty jo, to už bude až kam peněz. Tak dobrá. Těhle budou mít furt šílený kvantum penízků. Hele, uděláme tady věž. Já jsem pro tam posadit jednoho lukostřelce schopnýho. Aby to tady kosil. Jak to půjde. Jak to na nás půjde. Jak se to na nás povalí. Tak. Pak to, a ještě, pak to ještě upgradeneme. Když tak. Příště. Dobrá. Štíty ještě nějaký sem šoupněme, protože myslím, že ne všichni mají. Ano, dva jdou, dal se bez štítů. Dík, poplatek za štít. Štíty mají dneska 50% slevu. Tak. Stromy vykáceny, pojďme tady ještě postavit další teda tu zeď, abychom se mohli i přesunout semhle. Ano, tady nastává velké políčko, tady bude. Tak Rodo, asi postavíme zároveň ty zdi. Můžeme, máme dost stavařů. A pak samozřejmě ještě třeba vykácet tohle, abychom se dál posunuli. A jen těm stavařům to bude chvilku trvat, než dojdou, že? Ježiš, to je daleko docela. Pojďme, hele, všichni tam běžet nemusíte, jako jo. Všichni tam běžet nemusíte proto. Zase jako nehoši, ty už to máš dostavený, tak stav dál. Pojď zase zpátky, tam ty už to budou mít nějaký dostavený. Skoro. OK, tak jim zadáme stavy další, tady budeme takhle lítat zleva doprava. A zprava doleva. Což je celý princip téhle hry. Pojď. Už je rychleji. On je tady jeden, nebo jsou tam dva? Pak kdyby tam byl jeden. Tady jsou na to dva hoši. Jak to, že tady tak málo stavařů? Já myslím, že jich koupil víc. Že jsem jich koupil víc, oni jsou možná... Jestli jich je víc nalevo? A mně přijde, že ta hra by to byla teda jako rovnoměrně nějak dávat, ale těžko říct. A jo, takže vpravo je molo, to dobijeme, přijde vlna, tý se ubráníme, samozřejmě určitě. A tady je farma. Ještě ne, postavíme pak v noci třeba. Pojďme upgradeovat tohle teďka. Ten pravej asi nebudeme upgradeovat, nebo budeme, jsou tady dva, tak dobrý, tak to upgradeneme, oni to stihnou. A když ne, tady máme armádu. Ty útoky teďka nejsou nějak velký, takže to je taky v pohodě. A jo, tady máme teda ty hodiny. Řekněme sluneční. Já si musím zapamatovat, že... Na prvním ostrově. Mně se to všechno resetovalo vlastně. Já mám... Oh! Já můžu znovu odemknout i Hermita. No minimálně můžu zaplatit drahokam tam. Já nevím, jestli tam někdo bude v té chajdě, ale minimálně tam můžu zaplatit drahokam. To jo, dělej na žerse. A... Co tady můžu všechno zaplatit je 3 drahokamy za lučišníky, 1 drahokam za něco a 1 drahokam za hermita, takže celkem 5 drahokamů tady můžu utratit. Kde vzali ty prachy? Jo, tam jsme zabili veverku náhodou zrovna při těch salvě. Okay. Dobrá, ty útoky jsou taky jako na prd, jak už je člověk takhle rozrostlej. Zvlášť potom jako nástupnictví té... To ta hra jako řekne, no jasně, chápeme, že jsi jako, že to nedáváš, že ti to nejde, že jsi jako loser, tak tady máš easy režim. Díky, hro. Tak,
Tohle se nám taky odemkne už, nebo ještě musím čekat na něco, nebo... to bude chvilku trvat ještě. Já proč se rozšířuju, že jo, samozřejmě, protože já by to abych se rychlejc dostal k tomu portálu, abych nemusel jít do nějaký vlny, že jo. To nejde? What? Abych se nestřetl s normálním útokem ještě při tom dobývání toho... portálu. Farmu tady postavíme. Myslím, že opevnění na téhle straně už netřeba stavět. To vlastně z téhle strany žádný útoky nepůjdou. Jakmile zničíme ten molovej portál, tak tahle strana je v podstatě bezpečná. No, takže to si tady ještě vybudujem něco. Co si tady vybudujem? Už to jde, super. Jaký zdi ještě? Abychom byli blíž. Ukácíme pár stromů. Hele, to jich jde hodně, to je super, aspoň tak. A už bychom měli být tady, ne? Za chvilku, za tímhle lesíkem, za tímhle stromama. Ano, to je ono už, dobrá. Takže, co? Ještě tohle třeba, tady, tuhle zeď. Můžeme postavit zatím. Nebo teoreticky tuhle jenom a už to bude hotovo. Já myslím, že postavíme jenom tuhle a už vyjdeme k útoku. Tam to je zbytečný. Hned jak bude ráno, tak vyšleme útok a tradá. Ale ještě by to chtěl asi připravit tu stranu na druhé straně, že jo? Stranu na druhé straně. No, to bych chtěl připravit. Asi už taky bude na čase začít stavit tu loď. To už by taky bylo dobré, aby na tom začali pracovat. Ono jim to bude trvat nějakou dobu, že jo? Tady je ráno akorát, takže to se vyplatí. Dobrý, dejte mi nějaký prašule, máte určitě, jasně, my to hodíme ještě bankéři, než se zatím dobelháme zase na pravou stranu, to bude zase trvat, ty bláho, tohle cestování, zvlášť na tomhle koňovi, počkej, kde je ten druhý, ten lepší, tam ten... No tady něco je, ale já nemám drahokamy, že jo, tady je... Tady jsou ty čičiny plus ten jelen, ale já nevím, jestli tady budu mít drahokamy, že jo, když už jsem... Teď já nevím, jestli se resetujou drahokamy v truhlách, když už jsme jako v podstatě otevřeli, že jo. Uvidíme. No rozhodně tady budeme mít spoustu peněz, protože tady mám spoustu farem. Tak, dáme peníze tobě. Proč mi dáváš peníze? Já dávám tobě peníze. Jako nějaký nedorozumění tady, ne? Můžeme upgradeovat zatím asi věže třeba nějaký, co já vím. Protože jako fakt říkám, peněz tady máme dost. Není problém. Tohle můžeme ještě postavit, tu chajdu. Jednu, tady je farma ještě nevyužitá, že jo, zcela, to je další jako... problém. Ale jinak, pojďme na druhý ostrov asi, no musíme na druhý ostrov kvůli jako všem možným, že jo, financím a tak dále. Nebo pojď postavit tohle teda, sice už je pokročilej den, ale už se začíná stmívat, no, ale to nevadí, my to stihneme ubránit, to není problém. Ty dvě dřevěný palisády postavíme a to stihneme. Nebude problém. Když se trefím třeba, že? Sám sobě nepřítelem. Tak, Vůbec nemají katapulty. No ono, vikingové nejsou známí svou katapultovou, řekněme, technologií, že? Tak asi možná proto. Já bych ještě zkusil, ale my už to nestihneme, si myslím. Že to necháme bejt. Vy jste mi tady dali spoustu peněz, ale já je nepotřebuju, to je ten problém. Ne, nechte si peníze. Nechte si peníze, holátka. Budete je potřebovat.
Nebo já je budu potřebovat, teď je nepotřebuju, ale až je budu potřebovat, tak vy je budete mít a dáte mi je, protože je budu potřebovat a vy ne. Tak. Čekejte, až přijde vlna, protože až přijde vlna, tak to se teda dočkáme, to bude útok. To bude zpětný útok, tak říkajíc protiútok. Útok vyslaný nazpět proti útoku, který byl vyslán vpřed. Útok. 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 A pojďme ještě pokácet tyhle věci. Já to tady chci mít celý hezky vykácený. Jako v amazonském pralese to tady bude. Naprostá planina. Tak. A uvidíme, zdali se, jasně, děkuju, to víš, že jo, potřeba peníze tady, ano, spoustu mám. Den 13. Jo, 13. Aj, hej, ježišmarja, smůla, ne? Nás potká snad, ne. Pojďme i pokácet tohle z téhle strany, protože ono to bude chvilku trvat, než to zničej. Ježiš, prší nám, je 13. prší. Ještě, že to točím v pondělí teďka, a ne v pátek, to by byla katastrofa úplná. No ty tvoje chapadla nedosáhnou. Ten tady stojí a nekácí. Čekáš, přijde ten jiný, že? Pojďte kácet další. Tady už nikdo nebude útočit. A on ho nepokácel ten strom. Je možná blízko toho útoku, tak on se tam bojí asi, nebo já nevím. Dobrá. Ten zvukový efekt přišel až trošku později po tom útoku. Nebylo dobře synchronizovaný, ale nevadí. No a teď je jenom otázka, jestli já mám vlevo dostatek sil, což jako já tam mám jenom běžnou armádu, já jsem mohl koupit berserkra vlastně, že? No, a aspoň nějakýho rytíře jednoho, no, Huskarla. No, tak co se dá dělat? Ale že jim to trvá teda. Půl dne za náma. A stále nic. No nic, dáme tady pokácet další stromy. Máte co dělat. Hoši. Hoši, hoši. No proto. Tak jo. Pojďme maják. A pojďme... Ten portál já ho nepotřebuju tady stavět, no, to je takový na prd. A ten další maják stejně ani nemůžu ještě, že jo? No jasně, no to nemám technologie. Nenašel jsem to správné dřevo. Tak, a vy pokácíte ten zbytek tady. No a tím jsme napravo skončili. Víceméně. Můžeme ještě postavit farmy a další věci, takže to je taky dobrý. Já nevím, jestli potřeba tady stavit tu zeď, ale proč ne, asi, ať utratíme ty peníze, že jo, tak nějak. Tak, a teď by bylo fajn, lidičky, kdybyste tady jako přestali zevlovat a šli doleva. Co? Ne? Tak jo, tak tady, bude, tak tady budete, ok, dobrá. Tak jo, tak děkuju. Ach jo. Ale farma je nevyužitá, já potřebuju farmáře, já nemám lidi, ale já nemám nezaměstnané. No, už by asi dlouhý tohle video moc. No, pojďme postavit i tohle, ať mám lidi nějaký. Jo, počkej, tady jsou lidi. Já jsem si říkal, já jsem prvě myslel, že to je farma. Tady dělám všechno možný, jen ne se věnovat útoku, že? A je, to je moc peněz. Pojď, budeš stavařem.
Řekl jsem, že budeš stavařem. A měl jsi být farmářem. Proč? Proč jsem tak nepozorný? Dobrá, tak to by bylo. Tady máme stavaře, teda farmáře a stavaře a farmáře a stavaře a stavaře a farmáře. Je to nakoupený. Stavařů možná budeme potřebovat víc, jestli to nestihli minule tam. Co to je za to slunko? Proč se rozednilo? Ono se stmívá, aha, teprv. Je takhle, on proběhl jakože útok, ale teď se stmívá teprv. A, ok, chápu. A, dobrá. A proč teďka mi jako vypadly všechny materiály z té lodi? Jo, protože, jo, asi protože ji stavím poprvý možná. Jo, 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 jo. Protože ji stavím poprvý a předtím jsem ji ustavil jakože po druhý, takže mi nevypadnou všechny materiály. Chápu, OK. Pojďte domů, hoši. Dobrá. Tak jo, hele, to bude všechno. Zakončíme to tady dneska. Vydáme si příště na druhý ostrov a budeme pokračovat v našem dobrodružství. I po smrti první královny, teď je král druhý, tak uvidíme, jak se podaří s tímto vladařem pokračovat tady v Kingdom Two Crowns DLC. Ježišmarja, ty stavaři došli? A možná nedošli. DLC a Northlands. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.